Čau, já vás opět zdravím a vítám u dalšího dílu z našeho Minecraftu s Jurskými mory. Já se rovnou obleču, jako vždycky. Vím, že to je trapný, ale prostě jako vždycky. Tak, tady připalu nějaký železo, tady ještě dělám nějaký dusty. Už to docela ubilo, ale furt je toho dost. Nějaký železo už jsem přepálil, skoro 3 staky. 3 staky už jsou, dobře. Co budeme dělat teďka? Teďka určitě mám v plánu se vrhnout na to, co jsme tady rozdělali v minulém díle. A to sice, aby tady to už konečně začalo fungovat, jak má. Tak, já tady mám nějaký ty věci. Tohle to si takhle vezmu, děkuju. A teďka co potřebujeme? Potřebujeme ten... Tady jsem se díval, že bychom si udělali ještě MFSUčko. Do toho se možná vrhneme, ale nevím, jestli tady v tom díle nebo až v tom příštím. Potřebuji electric, kinetic, přesně tady tu věc. Tak, my máme tohle, tohle. Potřebuji tady to, jasně, k tomu potřebuji to železo, který jsme neměli v minulém díle. Tak, semhle, tohle tak. Takhle, a co tam bylo, tyjo? Co tam bylo? Cín, jasně. Tak, máme tohleto. Ještě, a jak to bylo? Takhle, takhle, tak a tak. Super, máme konečně tady tu věc. Já si teďka vezmu... Jo, jasně, já to mám tady. Byl jsem teda trošičku tady dělat pořádek ještě, takže mám něco málo zase natěženo, nějaký bordel. Tak, a tady to je věc, kterou my potřebujeme sklidit. Takhle, tak. Moment, já si tam vyskočím nahoru, protože já potřebuju, wow, tohle to bych potřeboval tady takhle jako umístit. Fajn, uděláme to trošku jinak, a to sice tady tím. Tak, budu lítat. Hop. A na pohodu, tak. Jasně, takhle to přesně bejt nemá. Takhle to má být, bomba. A tohle tady. Tak, já si vypnu ten jetpack. Rovnou si ho dám nabít. Energie máme trošičku, protože já jsem tady trošičku zpracovával ten scrap. Tak. Na to si chci ještě ukázat, ale to uvidíme. Každopádně, co teďka? Teďka teda hodíme semhle toto. Semhle toto. A co my potřebujeme? Tady potřebujeme 5, 4, 3, 2, 1. Takže tady je 5. A teď když tady ťuknu, tak to nefunguje. Ha. Ale energie tady je. Teďka si nejsem jistý, jestli tady potřebuji i motor, nebo ne. Každopádně, když tady je energie, tak by to mělo být v pohodě. Ale nefunguje to. Nevím, proč to nefunguje. Každopádně zkusíme si vycraftit ještě jeden motor. Ještě jeden motor. Jasně. Jo, protože co jsem viděl v tom videu, vlastně díky kterému to dělám, tak tam měl motor, se mně zdá. Pardon. Tak, potřebuji tohleto, jasně. Zkusíme to, no, ale mělo by to fungovat. Jo, jasně, semhle dáme motor a ono to vlastně tím bude moc fungovat. Už vím, jak se to dělá, jo. Sorry, že jsem to nevěděl hned. Ačkej, já jich potřebuji kolik? Potřebuji 16 kabelů, to znamená 8 tady těch věcí, to je 2, takhle. Tak, mám tady nějaký kabely? Nemám, co? Tady jsem je izoloval, no, nemám žádný kabely. Jestli jsem nějakým způsobem dostala moucha, docela otravuje mrcha jedna. Tak, počkáme si, až se nám to vyrobí. Tadyhle jsem trošičku teda to zpracoval, tak se na to podíváme. Já jsem teda semka dal scrap, musel jsem to přesunout, ten masfabrikátor byl tady, že jo. Ale když jsem vypnul páčku, tak přestal fungovat i ten transformer, jo. Takže já jsem to přesunul, dal jsem to semhle, už to funguje jak má. Každopádně, progres 1.
amplifier tady nějaký je, to je úplně jedno, to zpracovává, že jo, ten scrap. Každopádně, já jsem říkal, o čem je tady to. Ono je to takový, nevím, na to, to budu se muset podívat ještě na nějaký tutoriál, jak to přesně funguje, protože tady se ten žužumater vyrábí jako tekutina, což nechápu. Jsou tady 4 mili bakety. Už jsem na to spotřeboval x skrepů, x set tisíc energie a prostě jsou tady 4 mili bakety. Tisíc mili bakitů je jeden kýblík, jo. Takže vůbec nevím, jak to bude fungovat, ale doufám, že na to nějak přijdu. Každopádně to iridium, který se vlastně vyrábí z toho žužumatru, tak toho máme dost, potřebujeme 3 kousky iridia, aby jsme si mohli udělat ten drill. Takže tak, každopádně počkej, tady tohle to jsem chtěl, přesně tak. A vezmeme si kleště, nastřiháme si z toho kablíky. A počkej, cože tam potřebuju, železo myslím, ne? 2 kousky železa. Tak, tak. Pak tady potřebuju... jasně, cíny ještě. A to je, počkej, to je jeden kus cínu. Pouze jeden by mi měl stačit. Tak, to hodíme semhle. Počkáme si chvilinku, než se nám to přepracuje. Toho bych si mohl udělat tak. Cínových těch plejtů, železných plejtů, a možná i těch měděných, abych měl jakoby do těch dílů připraveno. Tak pojď. 2 kousky, super. Tak, uděláme si teda ten motor. A v tom případě už by to mělo začít normálně fungovat. Tady je motor. A tady. Motor se dá semhle. Už je tady 100 kilojoulů. Nebo, ne, to by bylo kilo, nevím, něčeho. Tak, a teďka jak to funguje? Tady máme Iron Turning Blank, Lutting Tool a vlastně, když chceme něco tady snížit tu hodnotu, tak musíme na to kliknout pravým tlačítkem, až si ji snížíme úplně. Takže to máme 5, 4, 3, 2, 1. Takže tady, jo, 4, 3, 2 a 1. A to je ono. Tak, a teďka vůbec nevím, kde to vezmu. Asi tady. Blbost? Jo, drill. To by mělo být ono. Tak, a potřebuji diamanty. Počkej. Drill. Na to potřebuji diamanty a tady na to potřebuju červený krystal. To bude v pohodě. Tak, teďka vezmu tohleto. Udělám tady toto. A sem hledáme tohle. A máme Diamond Drill. Super. Takhle přesně to funguje. A teďka teda se vrhneme na ten poslední upgrade. Ještě jednou. Co než je na to potřebuji? 3 iridium. Tak nemáme dostatek iridia. Jo, tak to je blbý. To je blbý tohleto. Tak nic, tak to si uděláme teda někdy snad příště zase. Ale alespoň jsme si udělali tady ten Diamond Drill, no. Já právě nevím, jak se to tady zpracovává, jo. Vím, že se to má plnit do tady těch věcí. Tak já to semka hodím. Jo, ani se to nenaplní, to je myslím na 100 mili bakitů. Jo, což je úplně šílený prostě. Tady. Tak nic, co potřebuju ale? Si vezmu tady stak železa. Ten si dáme semka. Takhle. A jenom ať to pracuje. Jo, tady už je zase dřevo, už to maká. Tady se to musí zahřát. No. A potřebujeme hodně iron ingotů. Jo. Takže tak. Každopádně já musím ještě přijít na to, jak tady vlastně pracují ty kabely. To taky si budu muset zjistit. A to, na to přijdu. Tak. Tady už nám dochází to uhlí. Ale... No, hele, ubejvá energie. Ono to žere hodně, tohleto. Počkej, a do čeho že to jde ta energie? Do tohohle? Ne. Počkej. Teď nevím, co nám to krade ten prout, asi tuto. Já nevím, jestli tady to funguje, nebo nefunguje teďka, to je jedno. Jinak tady máme teeny pile of iron dust. Jo, takže... Takže takhle si získává vlastně ten iron dust. A tady to se opotřebovává, to je OK. Tak.
Já si tady to odložím. Jasně, ještě jsem chtěl vlastně udělat. Mluvil jsem o tom, že bychom si mohli vylíhnout dinosaura. Já jsem přemýšlel teďka za kamerou, jak bych to tady udělal. A napadlo mě, že bych si tady udělal prostě blok bíložravců třeba. Ano, bych to skutal 10 bloků dolů a udělal bych si tady prostě, jak to říct, jako ohrádku prostě pod zemí, jo. Že bych ze zhora prostě na ně mohl koukat a tam bych je mohl normálně chodit krmit, prostě to byla bomba. Tak, ale tady máme stak železa. No, teďka jsem říkal, že si uděláme to MFSUčko. MFSU. Jinak tady to je docela zajímavá věcička. Je to chargepad a můžete normálně si tu energii nosit sebou, což je bomba a to určitě si chci taky někdy vycraftit. Protože když jdu třeba do pekla, do Nedru, teďka jsem tam byl, tak když tam lítám, tak za chviličku prostě je ten jetpack úplně prázdnej. Takže bych sebou nosil tu energii. Každopádně pokud vlastně to vytěžím klíčem, normálně to získám zpátky, tak se mi to jakoby vyprázdní prostě, jo. Část ubyde, část mizí, ty energie. Ale já si myslím, že kdybych si udělal takovýhle MFSUčko, tak by to bylo v pohodě. Každopádně jdeme na to. Potřebuju 6 diamantů. Tady těch 6 červených diamantů, takže to je 6x 4 je 24 diamantů, potřebuji rozdrtit. Takže pokud to nestihneme, že jo, tak je to příprava na příští díl, jo, úplně v klidu. Tak, já tohle z toho hodím semka zpátky. Co tady máme? Osmium. Tohle hodíme semhle, jak to tady vypadá, v pohodě. Tady mám ještě spoustu toho jílu, jako. Tady už jsem to úplně zaplnil prostě. Takže docela zábava, no. Ještě tady mám co dělat. Tak, tady to nevím, jestli ještě na něco budeme používat, protože ono se dá jakoby udělat různé varianty. Jak jsem teďka udělal vlastně ten drill v úvozovkách, tu věc na ten drill, tak v podstatě existují na to různé jakoby verze stlačení toho materiálu a vůbec nevím, na co se to dá používat, jako turning table, jo, tadyhle, jasně, a tady mi to ukazuje prostě jenom tohleto, jo, ale dá se s tím fakt jako craftit různé věci. Tady to je trojka, získává se z toho tyčka, no nevím, no, je to zajímavý. Tak, tady to si můžu vzít, z toho si vlastně můžu slepit snad, jasně, dám takhle 9 a mám z toho iron dust, jo, docela na pohodu. Tak, to si dáme semhle, tohle to semka, tak. Vrhneme se na to teda, MFSUčko, tak, co můžeme teďka udělat, tady v tu chvíli, je obvod. Ten, počkej, ale toho budu potřebovat, jasně. To budu potřebovat 7 kusů, ne? Nebo víc? A 7 kusů. 7 kusů obvodů, takže já potřebuju spoustu kabelů. 7 kusů, přesně tolik jich potřebuji. Ne kabelů, ale těch obvodů. Takže co teď? Teďka si vezmu asi stack. Stack Cooper Ingotu. A nechám to tady rozmlátit. Co můžu udělat, by mě zajímalo. Refined iron plate. To asi taky neuděláme. Hej, já mám takový pocit, že asi tady nic jako nebudu moc udělat. 8 ironů. Iron tady žádný, dokonce ani není. Toho bych mohl teda taky tak rozbít. Ale tyjo, vůbec na to nemám jakoby čas. Jo, respektive... Ale to je, nevím, o ničem. Já přemýšlím, jako, co tady udělat, jo. Počkej, tady to se dělá v kompresoru, jasně. Tak, já si tady vezmu redstone. Ať aspoň něco začnu dělat, jo. Tak. A takhle, super. Mám 18 tady těch dustů. No.
Bude to fakt jako výroba na dlouhý lokte, jak se říká. Tak, to jsem přesně nechtěl. Já přemýšlím, jo, přemýšlím, co bych tady jakoby udělal tuhle tu chvíli, tady si můžu nastříhat nějaký kabely. Tak, hopla, docházejí mi nůžky, takže ty jakmile dojdou, tak jsem úplně v háji a budu fakt závislej už jenom tady na tom stroji. A dělat si další nechci, no, to mi přijde zbytečný. Čekej, takže si vezmu tady nějakou gumu a budu potřebovat, jo, to mi stačí. Tak, mám nějaký kabely. Ještě já na to potřebuji ty obvody iron, tenhle ten iron. Tak pojď, hop. Tak, potřebuji iron, jakože hodně iron. A počkej, na to potřebuji teda iron, potřebuju určitě ještě nějaký redstone. Jo, já si tady prostě musím udělat něco do zásoby, ať mám dost. Budu potřebovat hodně tady toho ironu, tady toho. Takže ten si semka šoupnu taky, dochází mi tam dřevo, takže to si tam dám taky. Tady. Tak. Ale houby semhle, semka se to dává. Já nevím, proč to tady má jenom 20, jo, teda. Protože mě to přijde dost málo, že jo. No nic. Tohle to plesknu zpátky. Tak. Co tady v tu chvíli dělat, upřímně nějak nevím, protože... Ještě kousek. Počkej, já budu potřebovat ještě ten lapis, že jo, rozdělat. To je 6x6. To je 36 kusů lapisu. A já ho tady nevidím, takže si uděláme tady pěkně stack. 36. Tak, děkuju. Tohle to hodíme zpátky, tohle zpátky. A teďka si semka dáme toto. Tak. V pohodě. Už tady budu mít aspoň ten diamant. Což je v pohodě. Tak, super. Tohle to si takhle rozdělíme. Tak, pohoda, pohodička, 54. A do kompresoru. Tak, jasně, super. No, tady to nám tu jaksi zbývá. Zbývá nám toho dost. Ještě tady ne, tady taky ne, tady jsem to chtěl, dobrý. Ale tady, ono se to vybilo, nebo co? Jo, já jsem bez proudu. Co spotřebovalo tu energii? Jestli tohleto? Nebo tohleto? Ale počkej, Rido, tady to nepotřebuje ten proud. Tady to využívá proud z toho, tady to si vyrábí vlastní proud. Já nevím, prostě něco jsem tady zapnul teďka, žere mi to strašně proudu. Tohle je vyplý každopádně. Jo, jsem prostě úplně bez proudu, bez energie. To uděláme takhle. Tohleto. Dáme to semka. Tak. Jen ať se zásobí pořádně tou energií, protože tý fakt potřebuji hodně. Tak, tohleto dáme semka. Opět budu se opakovat, už je to tady fakt jako živější, jo. To vlastně ty začátky, když si vzpomínáte určitě všichni, jaký byly, tak to bylo fakt šílený. Tak, nebylo tady co dělat, jenom jsem kutal prostě, ale teďka nevím co dřív. Tak, to by bylo tohleto, počkej, já potřebuji ještě nějaký ten vlastně. Proč jsem to udělal? Dvakrát, to nevím. Jo, já to budu potřebovat semhle. Ale já potřebuju tohleto. Což je 8 kusů uhlí ještě rozdrtit. Kde pak máme uhlíčko? Takhle 8 kousků.
to tam odnesu taky. Takhle to semka dáme. Yeah. Tady je to v pohodě. Ono se to nestakuje, to je taky blbý. Já bych rád nějak vymyslel, jak je možný vytahovat z toho automaticky ty materiály. Mně by to strašně ušetřilo čas prostě. Já tady u toho stojím a vytahuju ty materiály místo toho, abych třeba šel těžit ještě, jo, nebo něco. To mě trošičku štve, abych byl upřímnej. Tak, ale tady už to bude prázdný. Já nevím, jak to odsaď dostávat, fakt upřímně nevím. Nemám ponětí. Možná, kdybych na to zkusil přilepit truhlu, ale to mi přijde blbost. Jo, to nemá jakoby vývod, že jo, prostě žádnej. Takže fakt nevím, no, budu se muset zkusit podívat po internetu, jestli najdu prostě nějaký možný způsob, jak odsud automaticky vytahovat materiály a prostě si to udělat v dalším díle třeba, jo. Jako tady to nám zabere neskutečně moc času prostě tady čekat, protože se to ani nestakuje třeba, jo, tady ten energy krystal. Tak, teďka jenom čekáme vlastně, až to bude. A já přemýšlím, že bych třeba časem tady udělal i elektrárnu, kterou fakt jako nemám rád. V Minecraftu ji prostě nestavím, ale asi bych ji udělal, protože je to fakt neskutečná úspora vlastně toho času, co se týče výroby energie. Jo, protože se jedná o jadernou elektrárnu. Máme tady strašně moc toho uranu. Jo, takže bych prostě to vymyslel, udělal. A v příštím díle, ne v příštím, v dalším díle bychom se třeba do toho vrhli. Jo, nebo v následujících dílech. Tak, tady je to úplně bez energie. Ono to vlastně nepotřebuje energii, že jo, na nic. Tak. Jak to tady vypadá? Docela pomalu to jde, ale. Abych řekl pravdu. Tak, tady to, já to asi do toho kompresoru dávat nebudu. Já tady toho mám totiž dost. Tady. Jako těch mašin už je tady fakt moc. Takže se mi to strašně motá, jo. Nevím prostě co, do který jsem dál, co v která prostě mašina umí a tak, jako jo. Tak, tady už jenom čekáme, až se nám udělá tohleto. Ale my bychom mohli do té doby se vrhnout na výrobu... Čekej. Tady. My bychom se mohli vrhnout na výrobu nějakých těch kabelů, nějaký té energie. Čekej, já to vytáhnu takhle. Tady si uděláme kleště a necháme si vyrobit kabely, určitě. Určitě potřebuji kabely. Taky přemýšlím, že bych si tady zrušil vlastně ty měděný kabely a narval si sem konečně už skleněný pořádný, ale to uvidíme, no. Tak, teďka musím jenom chvilinku počkat, než se to udělá. A vrhneme se... Jo, ale už se můžeme vrhnout na výrobu těch 7 obvodů. Tak, já se podívám na čas, máme ještě nějaké 4 minuty. Ten čas letí docela, jako musím říct, že v těch dílech fakt, jak se člověk nenudí, jak prostě maká, tak ty díly prostě strašně utíkají rychle. A jo, tady to nejde rozstřihnout. Takhle. Tak, jdeme se na to vrhnout. Co se týče redstoneu, tak ten si radši udělám ještě stack tady. Tak, to by bylo v pohodě. Počkej, ještě si potřebuji tady to zaizolovat. Takhle. Tak, já vím, že mi tady to rozhodně stačit nebude. Jo. 6. Mě chybí 1. Dobře, 5. Blbejch kabelů. 5 hloupejch kabelů mi chybí, abych si mohl udělat další tenhle ten krám. Čekej, takže tohleto... Tak pojď, dělej. Vycraftit to. Hop, super. Nůžky. Ne, nůžky ještě ne, ale kladivo. Máme to rozbijem, uděláme si z toho
další kabely. Počkej, z toho budou tři kabely, co? Já bych potřeboval víc těch kabelů. Dáme tam ještě tohleto. Další meteorit. A je to pravda, já jsem tam dlouho nebyl se na ty meteory podívat. Tak se tam vylítneme mrknout, jenom jak to tam vypadá. Protože za tou kamerou jsem fakt strávil nějaký ten čas. Tady nic není. Jo, tady jsou ještě dvě volné místa, no. Uvidíme, necháme se překvapit. Ani ten barák jsem zatím nedodělával, jo. A to pak plánuju v budoucnu. Tak, tohle to ani doplňovat nebudu, nemám prostě prout. Tak, počkej, a tady nůžky. Pěkně nám to rozstřihej, potřebujeme hodně kabelů, máme 2 minuty. 2 minutky, takže určitě to nestihneme tady v tom díle dodělat všechno, jo. Ale já se pokusím tady něco udělat za kamerou a ne to podstatný, ne nějaký nový crafting, co jsme ještě nedělali, ale třeba si udělám nějaký kabely prostě, udělám si nějaký tady ty platy, jo, jako je tady ten Cooper plate, tak nějaký takový bych si chtěl aspoň udělat, no. Uvidím, já tady mám dost práce, možná to ani nestihnu, nechci zase slibovat něco, co třeba bych nesplnil. Tak, 9, to vyšlo krásně. Takhle, takhle, jeden tady ten a toto. A máme 7 kousků. Tak, tady ještě čekáme na tohleto. Máme 1 minutu, jo, plus minus. I když předchozí díly byly o něco kratší asi, tak já bych to nějak nehrotil prostě, jo. Nějaká půl hodina přesná, to prostě dělat nebudeme. Se nám asi nemůže podařit. Tak. Počkej, já jsem to ale vypočítal blbě určitě. No jasně, tady potřebuju 2 na to, takže 12, 13, 13, 13 jich potřebuju, tady těch věcí. Takže potřebuji ještě hodně kabelů, dej to sem. Počkej, 13, takže to je 1, 2, 3, 4, 5. Co blbnu, tady z toho bude 20 kabelů. Tak já se takhle přepnu, necháme si to ještě předělat, ale to doděláme už v dalším díle. Jo, takže já si zemka dám rovnou tohleto. Tak, já doufám teda, že se vám tady ten díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte dát like, komentář nebo odběr, nebo to můžete i sdílet tohleto video. A já se na vás budu těšit opět v dalším díle, takže ahoj.